To druhé, či nevíte to auto? Tam má to Sovio? Jo, jo, dávej to. Když tak mu dej RZ tu a to druhé slovenské auto. Či to je to, benzí to, nebo co to je? Či to je auto? To ještě nevíme. Pozor na šíby, bude to praskat asi, je to studené.